stále. To je to. Ježiš, ja tam mám furt to. Jo, to sú tí Twin Towers, no? Tam byl nejaký plot, nebo? To je dole tam, to je World Trade Center. Jo, no, no, ja vím, ale jako nahoře, jako na té z Češi tam byl. No, my jsme tam nebyli, to byla ta věrka. To bylo to rozhledna. Jo? No. Aha. Ty jsi tam nikdy nebyl. Dalo... A to nejsi venku, jako. To je jako, to je sklo tam. Venku? Ne, venku, venku. A tam je nějaký jako plot nebo něco, nebo ne? No je, to je tak udělané, že je prakticky kraj té budovy, jo, teď je střecha a teď nad tom bylo ještě postavené tak 5 metrů vysoká taková jako platform, jo, takže kdyby někdo chtěl skočit, tak skočí na, ten, na tu střechu 5 metrů dole, co je pod ním a tam ses nedostal, to by si musel napřed seskočit dolů na tu střechu, co je, těch 5 metrů, potom se doplazit s těma zlomenýma nohama na kraj, přes ten ploch a skočit dolů. Jo, jo.